Tak, kapitán se to ujme, jo? Pozdravíme rodiče. Ahoj. Tak, zítra touhle dobou se budeme chystat k odjezdu. Kdo se těší domů? Já. Takže se vám tady nelíbilo, jo? Líbilo. Jo. Bylo to dobrý. A na co se těšíte domů? Na jídlo. Na jídlo. Na rodiče. Facebook. Jídlo. Telefon. Na polívku, jo? Nebo co jste říkali? Tak Machino, tak vyříď, co ti mají uvařit doma. Bramborovou kaši a zelňačku. Přijďte na medu. Co ty, Simo, ty jedeš do Jablonce, tam dostanete banány nějaký. Zase klobásu, jako na fotbale. Sebi, co mám mama připravit? Tak třeba řízek s kaší. Řízek s kaší. Co příba? KFC. KFC. Připraví KFC, Branža? tak to je bola. KFC. KFC, jo. Na roušku. Co je jedno něco dobrýho. Nemusím vařit aspoň. Jo. Arture? No, tam na nádraží si nám Burger King. Dobrý, tak zamáváme maminkám a tatínkům. A jdeme makat zase, jo, borci. Rozloučíme se ještě s Vojtou, protože my za chvíli odjíždíme s Vojtou na nádraží. Vojta má telefon a už to tam má. To tam máš, ukaž. Co ti má maminka uvařit? Mě maminka, co má uvařit. Já to nechám na ní. Vojta jede na nádraží, protože Vojtovi jede vlak. Ne, protože Vojtovi jede co? Protože Vojtovi jede vlak. Tak jo, jdeme na to, borci.